Takže čau lidi, já vás tady vítám u druhého pátu, kde se snažím získat ryb streamera. Jako moc jsem na tom nefarmil, dá se říct, že jakože vůbec. No tak jdeme na to. Jinak jiný mod na tom nehraju, protože jiný mě ani nebaví. A tenhle dává nejvíc odměn, takže ho potřebuju hrát. Mi neříkej, že hnedka z první hry tady budem čekat hodinu. No odstřihnu vám to, až to začne. Tak jo lidi, asi po 2 hodinách čekání se mi podařilo to zapnout. Tak. A BOOM! Mě svědí rameno, to není fér. No dobrý, už se svědí. Ještě jsem nečekoval, kolik jsme na minulým videu ze Stumble Guys měli lajků, takže se pak půjdu kouknout. A pořád to platí, že jestli chcete, abych vyslovil to jméno z předešlého videa, tak tam dejte 10 lajků nebo na tomhle. Já se vám omlouvám, ale prostě já potřebuji. A bude to sranda, ne, když bych to řekl. Takže je to jako pro vás dobrý i pro mě. Chápete? Že pro mě jsou vlastně dobrý ty lajky a pro vás jsou dobrý jako ty prostě funny momenty. Zatím se nám docela daří. Teď jdeme na druhý kolo. Kdo bude eliminovat jako první. Se tady ta boxerka je na nic, že ona tě zastaví. Třeba banán, ne. Ten prostě takhle hodíš a můžeš chodit. Boxerkou prostě musíš stát. Ale jako docela dokáže i dobře odrazit. Hodí se to. To je svíně! Dobrý. Žiju. To je debil. To je debil. To je na 100% debil z Číny. Ty vole, kolik chybí. Tak já jdu farmit a zase vám potom ozvu. OK, lidi, jsem zase v posledním kole. Hej, já jsem mega... Ona tady zase je. Hej, ta 200 je mega otravná. Ona vám dá srdíčko po každé, co vás uvidí a vybrzdí. Čumte na to, já jí prostě musím fláknout, aby mě pustila. Ona toho jinak nenechá. Prostě když ji jednou flákneš, tak ona chvíli půjde po někom jiným a pak půjde zas po vás. Takže když potkáte 200, už víte, na koho si máte dávat pozor. No ale je to hrozně hard si to vydržet, než po tobě půjde. Prostě každý chce někoho skopnout, aby spadnul. Tak. Boom. Easy check. Jsou tady 2 diamond týmy, který šli s cenou teda úplně dolů. Jo, Stumble Guys těmi se hodnotí i podle ceny. Prima možná bude přidaný tradování, takže oni přidali ceny, čeho hrozně se nám dávají nějaké náznaky na trh. To nedám! Kámo! Ne! Do prdele! Kámo, tak co, jak jsme na tom? Stěž prdele.
Jako vážně? No, teď... Tak já jdu zase dál farmit, ozvu se vám někde na 12. OK, lidi, říkal vám jsem, že se vám ozvu až na 12. Ale opět tu je Tanix, což mě hrozně naštvalo. Takže on to musím odstřihnout, ať víte, jak to dopadne. Co myslíte, vyhraju? No. Hej. Dobrý. Red kapibara. Červená kapibara. A snad, že kapibara se píše s tvrdým i. Nedo. Tak tohle se nepodařilo. Prosím. Yes, sir. Kámo? Ty vole. Jde se hrát. Máme 6 elimin. Ano, jsem se koukal za rána na shorty na YouTube. A víš co, týpek mě nabejtil, že se dá boxerkou zničit taková ta prasklá stěna, když do toho dáš kopačku nebo double jump, tak prostě se to rozbije. Tak jsem to zkoušel a takže jsem vyhodil jen tak 20 gemů prostě pro nic. Jako dlouho jsem tady nedal výhru. Tak já se vám ozvu, jako budu v posledním kole. Tak, vole. Načítá se nám teda další hra. Teď dělám, aby jsem se dostal na 12 a pak už budu na ripstream. What? Co se stalo na té obrazovce? Viděli jste to, nebo to nezaznamenal? Tak. Co? Hnedka někdo chcípnul? Není možný. Tak. Ještě by se to už na nějakou koušet. Já přísahám, že já nehackuju, já jsem vyskočil a mě to tam dalo. Já vám přísahám, že já nehackuju. Co? Rozbítou banáne a já to půjdu. Vole. Jsem už myslel, že mě to hodí do laseru. No dobře. Qualificate? Co myslíte? Vyhraju tohle? Podle mě ne. Já jsem v tom celkem níž. Tak. Ona je tady zase a dost. To už musí být hacker Tanix. Přiznejte, že to musí být už hacker, aby byla pořád se mnou. Chcípněte.
už mám pod 1000 gemů, kámo. Ne nad. Pod. Což je celkem jako síla. Hej, to není... Kámo, se nedalo. Už mě to fakt začíná srát. No tak já jdu farmit. OK, dámy a pánové, poslední kolíčko. Grip streamerovi. Jdeme na to. Jdu farmit, pak se ozvu. OK, dámy a pánové, dělám to tady už asi 2 hodiny. Je to hrozný prostě. To pořád dělat. Ale už jsem skoro tam. Už mám nějakých 4600. Teďka už mám jakože víc než 4600. Tak, jdeme do druhého kola. Jo, když tak není to fakeový Stumble Guys. To, že vy to tam nemáte, neznamená, že je to fake. Vy jste si to možná neupdatenuli nebo v češtině neaktualizovali. Blok Dash Legendary. Ale jestli tu chcete updateovat, tak to nestanu, tak toho rap streamera napícháte. Je to skin fakt, který prostě chci. Ještě jeden z těch málo skinů, který chci, které jsou třeba už nestali skin gemů. Jenom pro jeden skin. Buďte tady 3 lajky, pokud se mám vydat ještě za tím druhým dubečkem. Dark Sensei. Protože na toho se mi už nechce, ale jako je to special. Toto je legendárka. Jako nevím, můžete mi říct, kdo se vám líbí víc, ale já asi půjdu ještě za tím druhým. Ale toho asi už nedám. Nice, dobrý. Yes sir. Win. Teďka jdeme na poslední kolo. Teďka už to bude víc hard. Teďka tady budou skoro všichni tryhardi. Legenda praví, že když dám oba 2 skiny, tak turnamenty už nikdy nezapnu. OK, jdeme na to. Prorazit. Konečně tady není ta NX 200, vole. To je youtuber, nebo si jen hraje na youtubera? Jestli chcete vidět pravýho youtubera v této hře, tak jsem tady já. Tady to bylo asi fake. Tak si ho zkusíme vyhledat. Stumbler se jmenuje. Si ho zkusíme vyhledat, jestli někdo takovej existuje. Schválně, jestli nám to vyhledá, kolik bude mít subs. Vole. Je zatím celkem easy a umřel už 3 lidi. A ještě jsou to teda lidi vůbec, jestli to nejsou roboti nebo umělá inteligence. Kámo? Dobrý. Si na první pohled myslel, že to bude taková ta mega těžká, ale ne, já na to se. Aha, tak easyček. To se posral? To se posral, ne? Kámo, jak jsem to měl získat? Tak kolik máme teď? Kolik? 4835. No, ozvu se vám, až budu mega blízko. OK lidi, poslední kolo v tomto zápase, snad to dám, prosím. Já jsem dneska nedal ani jeden win, což mě hodně štve a mrzí. Pojď. To dám.
Stačí si věřit. Musím to zkoušet najít. Tak, stop. Hej. Oh. Nice. Dobrý, kopl jsem ho. Tady jsem to rozrazil, tady přeskočím, rozrazím. Tak. Trochu něco otravnějšího. Rozrazím. Tady. To jako pak chce uklízet ty spoustky z těch stěn, jak jsme tady rozbourali. Kdo to vůbec uklízí? Bum! Písček? Nemám rád. Please! Ne! Škoda! 6. ze 7. Tak kolik turnamentů jsem dostal? 140. Kámo, čum na to. Čum. Vidíš to? Jde se hrát. Až budu mít třeba 340, tak se vám ozvu. OK, lidi, jdeme na to. Čumte na to. Jdu si pro tebe. Ty modrá svině. No jako rozmyslel jsem se, že toho Dark Save Fire dělat nebudu, protože moje gemy jsou teďka v mínusu. Tak. Vylosuje se nám teda Legendary. Kde je jasný. Tak. Block Dash Legendary. Já jsem prostě... Mně se tomu líbá říká prostě Legendary Block Dash, ale já se musím prostě zvyknout, že je to Block Dash Legendary. Je to Block Dash Legendary. Block Dash Legendary. Musím se na to zvyknout. Sice nevím, co je na tom legendárního, když tady je třeba common skin, ale dobře. Ale specialové jsou tady a specialy nejsou legendárka, jako. Já jsem se zase probudnul. Ne, tebe jsem kopnout nechtěl. Grip streamery mám rád, takže ty kopat nebudu, jenom když s nima budu ve finále a potřebuju vyhrát. Ve svině, jak mě dá boxerku, ne, ten seriál killer. Dobrý, někdo chcípnul, nevím kdo. Ono je lepší, jakože mít méně hráčů. Tím pádem se to rychleji ukončí a dostanete i tak stejně turnamentu. Což je na tom třeba mega dobrý. Tak. Opět se nám losuje. Block Dash Legendary. Konečně jsem to řekl správně. Se nějak zvětšilo, viděli jste to? Vole. Jak má tu korunku v ruce, viděli jste to? On měl z nějakého důvodu korunku v ruce. Nevím, jak to udělal. Tak mi napište, já si taky dám příště do videa korunku do ruky. A má brzké korunku v ruce. Jak to dělá? Napište mi, já si chci taky do dalšího videa vzít do ruky korunku. 1 z 8. To je super. Chat se nabil a tady nebudu nic používat, žádný special emote. Já používám jen ty special emoty a ostatní jsou podle mě úplně k ničemu, když nic nedělají. Tak.
tady by možná někdo mohl. Jo, někdo už umřel. Tak, tady to rozražte. Hej, pojď, jeden. Teď taky nebudu muset. Co to do prdele je? No dobrý, to bylo celkem easy. Co je zase? Si děláš prdel už. Dobrý, kvalifikate. Z nějakého důvodu jsem to kvalifikoval, nevím jak ten poslední chcípnul, ale jsem za to hodně rád. Hej, ale fakt mi prosím napište, jak mám vzít do ruky tu korunku. Mně se prostě líbí mít v ruce korunku. Jestli mi to sem někdo napíše, tak se těšte na další video ze Stumble Guys s korunkou. Normálně to pojmenuju video ze Stumble Guys s korunkou, pokud mi to někdo napíše. No, je čas přestat řešit korunku a věnovat se pořádně hraní. Teďka tady budu muset používat, zkusím triky, jestli mi půjde o život. Tak, zničit. Já musím. Pocem. Je mi jedno. Zrovna tebe. S Bohem. Ne prostě mládit, ale doslova že odžduchneš někam. No jako chápu, protože kdyby si kámoši pak pomáhali, tak to by bylo moc lehký. Pak by nebyl fér proti ostatním. Co to je? Kámo, dáš si ze mě prdel? Nejsem mrtvej. Tak schválně. Pojď. Streamer. Kolik? Děláš si ze mě prdel? Jdu na to. Opět. Prosím. Chci dostat, no aspoň do posledního kola, ať ho mám konečně. Mě už se toho rád nechce. 31 nás půjde do hry. 30. Kamo, nás šlo fakt do hry jen 30. Tím pádem by to po nás mělo chtít mít turnamentu. Helej. Block Dash Legendary. Konečně jsem to zase řekl. Správně. Po videu se prostě naučím říkat Block Dash Legendary. Jo, fakt to chce mít turnament. To je mega dobrý. A dá mi to stejně, jak kdyby jich tam bylo třeba 18 těch turnamentů. Nevím, proč je tam napsaný turnament místo eliminate. Když chcípneš, tak se to 2, 3, ne? 3 ne? Dobře, tak 3 nebudou. Pojď. To už tak se jde dělat. Já se vás strašně omlouvám, promiň. Z toho já jsem ho chtěl hodit do laseru. Ne, do pík! Já jsem to kvalifikoval! On totiž spadl dřív než já. Kámo, jesr! Já to dělám na posledních prostě 6 dní. Včera tam bylo 5 a dneska je tam 4. A já jsem to začal hrát prostě včera v noci a to tam bylo ještě 6, takže to hraju na posledních 6 dnů.
jako za těch 6 dnů je to docela daleko, ne? Ty vole. Hej! Ne, já myslel, že už chcípne. To je jedno. No vlastně není to jedno, já ho potřebuji víc než oni. Ne, Dynamitron je vždycky nějaká zákeřená svině, která má nejvíc. Jump. Bungee jumping. Kapibara. Hacker. No tak to určitě. Jestli jsi hacker, tak kdybys prošel tou flipkou od banánu, tak ti to nic neudělá. Hackerové totiž ve Scumby Guys mají takový věc. Ne. Kurva. Prosím. Jo! Konečně! Kámo! Tak. Kde je? A to má zezadu. Game over. Nice. Tak. Pojďme se zatočit. Nevím, jestli reklamu uvidíte nebo ne. Tak, pojď ryb streamerka. Dej mi lak na speciala. Prosím. No tak special nebude. Já si ze mě prdel. A aspoň mi to vrátilo nějaký game. Pokud chcete víc takovýchhle videí, kde se snažím získat turnament skiny, tak tady dejte like a já se s váma loučím a... Ne, dělám si srandu ještě ne. Pojďme udělat transformaci. Kde je skeleton? Já nemám normálního skeletona. Já nemám normálního skeletona. Tak budeme muset použít tady toho zeleného. Snad to nebude vadit. Jakože vím, že ta transformace byla blbá, ale lepší než udělat toto. A udělat toto a dát tam prostě jiný skin bez střihu. No, konečně. Já se s váma loučím a čau.